už zítra vydáme na cestu na jezero Bled. Jezero Bled asi netřeba představovat, je to sen mnoha kaprařů. To lepší, je tak dobrý, vole. Je dobré. Ty píčo. Super. Ukončili jsme to ve stylu tak, jak se má. Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. Já jsem Krištof z týmu NSG a společně s mým kamarádem z hokeje Lukášem Sochurkem se už zítra vydáme na cestu na jezero Bled. Jezero Bled asi netřeba představovat, je to sen mnoha kaprařů, zachytat si na tomto krásně křišťálově modrém jezeře, uprostřed kostelíček, typická scenérie z fotek a spousta krásných kaprů. Jak už jsem říkal, zítra vyrážíme, já za chvíli tady naházím do auta věci, které potřebujeme, pruty a další a zítra ráno vyrážíme. Kdybych si měl stanovit nějaký cíl, co na tuhle cestu plánu nebo co bych si chtěl splnit, tak pro mě i pro mého kamaráda bude úspěch jakákoliv ryba. Chceme si hlavně užít společný výlet, společný strávený čas, zážitky a to si myslím, že je to hlavní. Když se povede nějaká hezká ryba, bude to jenom plus, ale doufáme, že aspoň nějaké ryby se povedou. Takže pozorně sledujte tohle video, ať vám nic neuteče a doufám, že se vám bude líbit. Tak jo, tak se mějte. Chtěli jsme jet do Slovenska, ale dojeli jsme možná tak do výroby dřeva. Tady šéfmistr si to spletl asi. Jo, takže vole navigátor tady vole celou cestu chrápe. A potom vole, když se probudí, tak blbě vole mi řekne odbočku, tak Těžký no, potřebuji se vole připravit na ty macky. Jsme tady. Love's a game, I'll shoot my shot. Breathe you in tonight. Hold you close till morning comes. Babe, is that alright? Still on my body, I'll taste you on my tongue. You love to mark, you can't undone. Takže čau lidi, my jsme právě dorazili do Slovinska na jezero Bled. Právě jsme se ubytovali v krásném penzionu hned vedle jezera, jmenuje se Lake House Sebang, kdybyste se chtěli někdo podívat. Je to krásné ubytování, máme terasu s výhledem přímo na jezero. Cesta byla dobrá, nebyly žádné překážky, udělali jsme si 2 pauzy, všechno jsme to stihli cca za 7 hodin z Prahy. Tak jakoby, co bys nám k tomu řekl, jak se ti to líbilo? Já vás taky zdravím. Mé jméno je Lukáš.
tady s Krištofem jsme se rozhodli, že odpustíme naše role v hokeji a vrhneme se na ten zážitek tady na jezeře. Doufáme, že vás budeme bavit, doufáme, že něco chytíme a chceme to celý zdokumentovat, chceme vám udělat zábavný a zároveň i zajímavý video a doufejme, že se nám něco podaří. Taky doufám, že se něco podaří. Budeme rádi za každou rybu. Přesně A momentálně jsme, jak jsme říkali, na hotelu a ještě dneska a zítra ještě nebudeme chytat. Vlastně teďka máme v plánu vyrazit někam do města, podívat se. Dát si dobrý pivo. Zítra máme v plánu obhlídnout si celé jezero, zkusit ho obejít co nejvíc to jde. Porozhlídnout se po nějakých místech, když to půjde, popovídat si s nějakýma místníma rybářema nebo s místníma lovícíma, dozvědět se něco a prostě jenom užít si hlavně tohle nádherné místo na tomhle krásném jezeře. Tak jo, tak se mějte a zase se vám zítra ozveme, až budeme očmuchávat ty naše místečka na další den. Tak jo, jak se mějte, tak čau. Čau, čau. You watch me burn slow. Maybe I lose control. The only high I know. Tak na zdraví kolego, ale na úspěšný lov. Zaber mi prosím tě tamhle tu krásu. Jelikož jsme pověrčiví a chceme, aby naše výprava byla úspěšná, tak tady Krištof navrhnul to, že přispějeme tady štěstíčkem mincí. Všimli jsme si, že spousta asi rybářů sem hází hodně mincí, tak doufáme, že se nám taky něco poštěstí, když ji sem hodíme. Máme tady euro za každýho, není to moc, ale nebudeme sem házet stovky. Tak jdeme společně. Počkej. Takhle. Dopadla na kámen, Good znamená luck. štěstí. You say you don't need me, but I'm the only one you call whenever you're lost. You say you got somewhere to be, but you've been here since yesterday with your phone turned off. Mind's doing all the talking, but have you asked your heart? Sounds like a good place to start. Your feeling seems to be left in the dark. Defeated, quiet screaming, what if you ask your heart? Sounds like a good place to start.
takže zdravíme opět teďka už konečně z místa, kde chytáme. Konečně jsme se dočkali. Už máme teda podvečer. Ráno jsme byli na jiném místě, to nám bohužel žádný štěstí nepřineslo, ale co se dá dělat, tak jsme zkusili změnit místo, kterému takhle na večer věříme a jsme teďka tady blíž městu. No, tak je to náš první den hlavně. Zkoušíme všechno možný. Samozřejmě už záběr přišel. Děláme pro to maximum. Mně už teda záběr přišel. Trošku jsme doufali, že to bude kapr, bohužel přišel sumec, ale i za toho jsme rádi. Pro mě to byl první sumec v životě. Krásná ryba na bledu, samozřejmě uvidíte na fotkách, ale jsme spokojení, zatím hezký počasí, lehounce pršelo, ale to vůbec nevadí. A teďka už je krásně a To počasí se tady mění, no. doufáme, že se to na večer zlepší a hodně tomu věříme teďka na večer, no. Takže doufáme v krásného kapříka. Lidi tady, co sedí kolem nás a chytají taky, tak zatím bez úspěchu, co se tady s náma bavili. Sedí nalevo od nás sedí 2 lidi, napravo od nás sedí 2 lidi a zatím nic, no. U nás teda jenom jeden sumec. Byli jsme šťastní, trošku jsme to nečekali, že přijde zrovna sumec a všude bylo pusto a zrovna když teda přišel záběr, tak se seběhlo tak 20 Vietnamců, Japonců a všichni si nás natáčeli a fotili, takže taky premiéra v tomhle, nejsme zvyklí na takový publikum. Hodilo nám to lehkou nervozitu a Tak teď už hlavně máš sebevědomí po tomhle tom. trošku nám to dodalo vítr do plachet, aspoň sumec. Věříme tomu na večer a jestli přijde nějaká ryba, tak samozřejmě všechno budete mít ve videu. My budeme rádi, když přijde a když tak máme ještě zítřejší den a doufáme, máme pořád víru, budeme bojovat, budeme se snažit vymýšlet všechno možné, co by nám mohlo přinést ten vytoužený úspěch a uvidíme, co bude dál, no. Teďka tady strávíme ještě asi necelé 4 hodinky a uvidíme. Blíží se noc, doufáme. Tak jo, A věříme. věříme, máme štěstí, že jsme tady takhle spolu, Jo, je to hezký. to je hezký. Uvidíme, co přinese. Pořád máme pozitivní náladu, to je hlavní. To je hlavní, dobře se bavíme. Nějaký to pivko už taky proběhlo. Teďka jsme si otevřeli akorát takovýho teď. škopečka malýho. Jsme odšpuntovali, takže Snad to zabere díky tomu. Hudíkovi jsme dali taky samozřejmě, takže ten se nemusí bát, že by nedostal. Dostal medovýho Jackenzyho, tak děj se vůle boží vodníčku, tyjo. Nějakou pěknou rybičku nám přines. Přesně tak. Ale jo, tak jako se můžete kouknout za nás, to místo tady je neuvěřitelný. Krásný ten kostelíček za náma. Potom Zara. v záběrech budete mít to městečko, vedle kterého hned jsme. Hodně turistů teďka takhle na víkend, ale není to pořád tak hrozný jako v létě. Jo, hlavně se ještě vrátíme k tomu ránu. Ráno jsme vstali. Od 4 jsme přišli k vodě. Od 4 kolem 4. Šli jsme kolem 4. k vodě a nestíhali jsme úplně, jak jsme si představovali. Bylo takže to náročnější, než jsme Než asi jsme oba dva čekali, je to premiéra přece jenom, ale tak zítra máme plán nějaký, uvidíme, jak to půjde, chceme stát co nejdřív a prostě šlápnout do toho, když tady zítra máme poslední den a zabojovat od toho krásného kapra, vytouženou Jo, rybu pro nás dva. Pro to všechno, no. Děláme pro to všechno, nesmíme být líní, přece jenom je to jeden den. Veď. Spát můžeme v hrobě. Přesně tak. Tak jo, tak my se vám zase ozveme, kdyby náhodou nějaká ryba přišla a doufáme, že se vám bude video líbit. Tak čau.
Ahoj. Klidně to vem do ruky, jako jo? Mně to nepřijde tak dobrý, vole. Je dobré. Jo. Podal bys mi prosím blíž podběrák jenom? Sorry, že tě otrhu. Jsi připravený? Co? Jsi připravený? Jo, tak jako bude to trošku lepší asi. No, to asi bude malej. Piču malej, vole, obrovský, vole. Ty to si děláš, Toč to. Jak to natočit? To si děláš, Kamerou? No. To si děláš. Počkej, jdeš sobě do prutu. Ne, jedno co tam má půl kompost. To si děláš, píču. Je to vidět? Není. To si, mě toč jako no, teda. To si děláš, kokota. Něco řekni. Nemus prostě. Já se teďka omlouvám, ale nemůžu nic jiného říkat, jako až to uvidíte, dámy a pánové, tak pěkná ryba si myslím. Píčo, dolů prostě. Ty kokot. To nemám povolenou jako cívku nějak extra jako, ale ten jde na dno. Kámo, tak já myslím, že to je tak 5. Co to nedá myslet? Je to tady. Vyndáš pak ten První tvůj, ne, ryba. ten. A jak už jsme měli možnost ji vidět, tak Tak přesně proto jsme sem přijeli. Kvůli tomuhle. buší mi srdce, vole, ani nevíš jak. Ty píčo. Pojď. Nejsem zvyklý tahat takovýhle klacky. Myslím si, že jsme tady blízko osobáčku. Kort ještě z takového Já místa. nepřeháněj. Kámo, nejde od jedna. Toho dostaneš kousek od jedna a on jde hned dolů. Ale já ho nemůžu tahat, nechci. Máme čas, ale už leze. Ty Kokote! Ty debile. No, jestli tohle to bude vidět. No, je to tam. Už to nechce. Kámo, vypadalo, že už nemá sílu. A přišlo to docela, přišlo to zase na něj. Tohle bude osobáček asi, co? To bude. Padák. Žádná jízda, padáček. Došponoval se. Ale už ho tam máme. Holy shit. Mám tě podebrat? Dobrý. Kámo, tak to je osobák. Thank you.
komu voláš? Tatovi. Nazdar. Pojď si kleknout. Ještě nevíme, ještě. Počkej, točíme video, vydrž. Jo, to je první ryba za dnešek. A je to u konce. Máme tady poslední 3 hodinky lovu. Je to u konce, no. Pro mě zdařilá výprava zatím. Doufám, že vole, ještě se povede něco tobě. Chtěl bych, aby si tady taky chytil něco pěkného. A no, Není všem dnům konec. Za rok to zkusíme určitě znova, si myslím. Není to lehká voda tohle. Chtěli bychom. Za těch podmínek, co teďka tady jsou, tak určitě to není lehká voda, no. Vítr se zvednul, což by nám teďka mohlo jako pomoct, protože se fouká k nám, to by mohlo být dobrý, ale voda je pořád docela studená, jo, mění se počasí, jednou prší, pak svítí sluníčko, pak se zatáhne, začne foukat a stěžuje to ty podmínky, no, si myslím. Jinak včerejšek dopad, jak jsem říkal, na výbornou. Po prvním sumci přišel kolem 8-9 večer, přišel kapr. V začátku jsem si myslel, že to bude třeba 5kilový kapr, což bude i na videu slyšet určitě, ale opak byl pravdou. Po tom, co jsme ho poprvé viděli, tak jsem věděl, že to jako bude určitě můj nový rekord, že ho nesmím ztratit, že to je ta ryba, pro kterou jsme si sem přijeli a nakonec se z toho vyklubala krásná 27kilová šupina. Pardon. Lisec. Nevadí. 27kilový lisec, no. To bylo pěkný. Myslím si, že jsme měli obrovský štěstí, protože tady nikdo kolem nás nic moc extra nechytá. U pár rybáří jsme slyšeli, že něco chytli, ne? Jo, ale Bůh ví, jak to je. Ale těch ryb není moc, no. Není moc, a o to víc si ji vážíme. Nebo já si ji vážím 100%. Jsem rád, že jsem to mohl zažít s tebou. Že to byla krásná výprava. Udělali jsme si pohodičku, jak jen to šlo. I když bylo to náročný. Stává se brzo. Končí se v 11, než dojdeme na ubytování, 12, než se vysprchujeme. Po 12 jdeme spát a ve 3 ráno budíček, aby jsme se dostali na své místo, na který jsme chtěli. Většinou měli jsme to rozdělené asi tak, že jsme Každý ráno jsme chtěli začínat někde jinde. Každý ráno někde jinde a večer jsme věděli, že chceme končit takhle blíž městu, kde právě i teďka sedíme. A uvidíme, no. Máme poslední 3 hodinky, snad to ještě pípne. Doufám, že by to bylo ještě krásné zakončení, kdyby jsme oba dva chytli krásnou rybu.
Když ne, určitě se sem vydáme ještě další rok. Doufám. Chtěli bychom určitě trošku možná pozdějším datumu. A jo, já jsem si to užil, jsem fakt rád, že jsem tady mohl být s tebou. Byla zážitky. Samozřejmě Byla já jsem taky pohodička, rád. sranda. Já jsem samozřejmě taky rád. I když tady přes den pospáváme a i s tím jídlem to není tady tak slavný, Je to náročný. tak prostě i přes tyhle ty okolnosti, tak si myslím, že ty zážitky za ty 2 dny, nebo dejme tomu 3 dny, Je to nepopsatelný, je to krásný jezero, byli jsme odvděčený Byli něčím, co se něčím jen výjimečným. tak někomu nepovede. Jsem rád, že jsem takovou rybu mohl vidět na vlastní oči. No, Takže tak no. takže doufám, že video bude povedený, že se vám to bude líbit. Ještě když něco přijde, určitě se ozvem, ale asi bychom to chtěli takhle ukončit. Myslím si, že to bylo to neskutečný, famózní a jsme spokojení. A doufám, že bude video povedený. Třeba ještě přijdeme s nějakým Třeba překvapením. ještě přijdem s nějakým překvapením. Hodně v to doufám. Tak jo, tak se mějte a určitě si sem zajeďte, je to nepopsatelný, je to krása. Tak se mějte, Takovou zdar. tak čau. Tak hodinka do konce lovu a přišla vytoužená rybička i pro Sochyho. Bude mít konečně krásnou rybku z bledu. Myslím si, že je nadmíru spokojený. Jednoznačně. Pocity? Za mě výprava jednoznačně Superová. Ukončili jsme to ve stylu tak, jak se má. přesně tak. Oba dva máme radost. Ulováváme rybu. Nezáleží na velikosti. Přesně, a hlavně záleží na místo a Že to si jsme, myslím, že jsme si splnili oba dva. a že jsme s dobrý společnosti. Přesně. Tak tohle už bude pro tohle video všechno. My se s váma loučíme s tímhle krásným kapříčkem. Tak Ahoj. čau. Mám zdar. Ještě